Vy jste během pandemie trénoval v garáži. Jak se to stane, že se člověk dokáže připravit v garáži na olympiádu, kde pak získá bronz? Nedokáže. V garáži jenom se nedokáže, ale za mnou stojí od 8 let poměrně dlouhá doba tréninku, takže nějaký čas během té pandemie jsem opravdu v té garáži trénoval a udržoval jsem fyzickou kondici, ale hlavně mentální kondici. Já jsem ráno vstal a vyrazil jsem do garáže jako na trénink. I když to bylo prostě pár kroků, tak jsem vyrazil, zbalil jsem si tašku, nachystal jsem si pití a vyrazil jsem na trénink. A pro tu psychologii je to strašně důležitý, že jsem pořád pokračoval v tom tréninku a nepřestal jsem. A já jsem opravdu od toho března, kdy se nastala ta pandemie, kdy vlastně nás poslali z jednou turnaje domů, tak jsem přijel a od té doby jsem opravdu na sobě strašně dřel. A neměl jak takový jsem... trénink v garáži vypadá? Trénink tak trénoval jsem kondici hlavně, trénoval jsem kondici, posiloval jsem, dělal jsem dřepy, běhal jsem, snažil jsem se dělat šermířské nohy, což jsou ty šermířské pohyby. Samozřejmě jsem neměl sparring partnera za začátku. Pak, jak ta situace se trošku zlepšovala, tak jsem hnedka vyjel do zahraničí, protože já vlastně mám oba dva trenéry v Itálii, tak jsem jel tam, ale tam ta situace nebyla moc jednodušší, protože ta hala byla zavřená. Sice už jsem měl aspoň toho trenéra, za kterým jsem mohl šermovat, ale neměli jsme kde, takže i u něho vlastně před barákem v takové chodbě jsme trénovali a lidi chodili na pláž a kolem nás. No, bylo to takový jako komický, ale pro tu psychologii strašně důležitý, protože vlastně já den předtím, než jsem závodil v Tokiu, tak jsem si všechno sepsal na papír. Tu svoji cestu, co jsem musel absolvovat. Jako odmala? Odmala, ale hlavně za ten poslední rok a půl, co jsem prostě dokázal pro sebe, ne jako pro někoho jiného, ale co jsem dokázal pro sebe osobnostně. A co tam bylo? No, byly tam za prvý výsledky, pak tam bylo napsané, že já ten papír někde mám, můžu vám to potom možná vyfotit, ale výsledky, pak tam bylo napsané, že jsem se zlepšil ve fyzické kondici. Za ten rok a půl opravdu jsem, já jsem tak nějak tušil, že to období bude trvat díl. A se svou kondiční trenérkou italskou jsme si řekli, že teďka můžeme fakt pracovat a neomezuje nás to, že máme nějaký turnaj. Protože většinou, když je nějaký turnaj, tak člověk nemůže úplně dřít do nekonečna, protože musí být fresh na ten turnaj. Musí být připravený a musí jako mít dost sil. No ale teď jsme věděli, že nic nebude a opravdu já si pamatuju, jako, že fakt jsem se několikrát jako pozvracel a běhali jsme jako v té Itálii, bylo třeba 40 stupňů v té hale, protože byla betonová. Takže tam, jako vypětím, prostě ta námaha byla tak velká. Námaha byla fakt velká a všechno jsem si právě sepsal na ten papír a řekl jsem si, udělal si pro to naprosto všechno, udělal si mnohem víc, než si dělal v minulých letech, jsi dobře připravený. A teď prostě nech na té planči srdce, což jsem udělal. Samozřejmě vnitřně mrzí, že se mi nepovedlo to vyhrát, ale na druhou stranu jsem velmi rád, že jsem skončil na třetím místě a končil jsem ten turnaj vítězně. Jo, já jsem, kdybych se dostal do finále a třeba prohrál, hypoteticky prohrál ve finále, tak si myslím, že ta emoce bude úplně jiná, než to, že jsem po prohraném zápase za 15 minut musel prostě všechny síly dát dohromady a vyjít na ten zápas a porazit toho Japonce. A vnitřně mám strašně příjemný pocit a vlastně mi to říkala i ta kondiční trenérka, že tohle je strašně důležitý pro tu psychologii. Takže samozřejmě stříbro je víc než bronz, ale pro mě v tuhle chvíli, samozřejmě za zlato bych to vyměnil, ale za to stříbro, za ten vítězný poslední zápas, kdy fakt dáte ten poslední zásah, sundáte tu masku, a jsem se podíval na trenéra, on měl radost, podíval jsem se prostě okolo a byl jsem pro sebe ten vítěz. Dá se tahle emoce k něčemu ještě přirovnat? No, já v tom vidím jako zadosti učení a strašnou radost. A myslím, jestli jste zažil někdy něco podobného. Jo, takhle. Ten pocit, jestli... Jo, určitě. Mm-hmm. Tak těch turnajů jsem zažil víc, kde se mi dařilo a ten pocit je vždycky skvělý. Je to prostě adrenalin a když porazíte toho dobrýho soupeře, tak je to neskutečná smršť emocí. Ale tady je to něco jiného. Prostě olympiáda je olympiáda. Pro nás je to úplně nejvíc, co může být. A byl jsem fakt šťastný a strašně unavený. To jako vnímám jako i z té fotky, jak to vidím, že prostě fakt byla velká únava, ale jsem rád, že se to povedlo.